Takže jak to vypadá? Budeme muset použít můj jezdecký bičík. Vy jste Sherlock Holmes? Afghánistán nebo Irák? Cože? Znám jedno zajímavé místo. Oba bychom na něj měli. Takže večer se sejdeme v Baker Street B220. Vždyť se ani neznáme. Prosím? Vždyť se ani neznáme. No, vím, že jsi vojenský lékař, který byl zraněný v Afghánistánu. A máš bratra, kterého nemáš rád, protože pije. Ale spíše to kvůli tomu, že utek od ženy. A také to tvoje kulhání je nejspíš psychosomatické, čeho se já obávám. A myslí si to i tvoje psycholožka. Vždyť to je drahé, na to nebudeme mít ani dokopy. No, drahé by to bylo, ale jelikož já mám tady známou, která je sice teďka na dovolený, ale zachránil jsem jí manžela, který ho měli oběsit. Zachránil se ho před smrtí? Ne, ale ona se na to aspoň nemusela dívat. Tak vítej v našem skromném bytečku. Říká se, že tvé stránky jsou hodně originální. Říká se, že vraha dokážeš poznat podle palce a pilota podle tváře. No, to je pravda. Líbily se ti? Ano, jsou velice zajímavé. Staly se 3 vraždy, potřebujeme vás, Sherlocku Holmesi. Právě se stala 4. Yes! Konečně, zase další vražda. Nebude nuda. Tak. Flesák, kabát. Jdeš se mnou, Watsona? Jasně. Tak, konečně jsme tady. No konečně jste tady. No, už se těším na tu mrtvolu. No, kdo je vedoucí analytik na rozboru té mrtvoly? Tady Andrew. To snad nemyslíš vážně. Vy nic neříkejte, vás považuji za úchyla. Tak pojďme dovnitř. Tak tady to je. No, jistě, že ano. No, takže... Jak to tak vypadá? Má odřený kolon, Měčený nechty. Stihla tu napsat slovo Rache. Jasný, že je z Německa a že je Rache. Tam je na pomsta. No, tak, přispěl jsi všem svým názorem, ale svým IQ tady utupuješ celou ulici, takže, tak. Tohle je místo činu, tady nemůžete být. Dejte mi 2 minuty. Vaše 2 minuty už uběhly, tak co jste zjistili? No, takže,
Za prvé, má odřený ty nechty, protože když umírala, jak psala ten nápis, muselo jí to bolet, takže vypadá, že ho nedopsala. Poté má za límcem vodu, protože pršelo, což znamená, že tak míň jak 2 hodiny tady leží. Má odřený kolena a zezadu má silonky ošplíchaný bahnem, což znamená, že musela táhnout nějaký menší kufr. A jelikož má všechno černý, tak by musela mít i kufr. Černý kufr. Našli jste tady kufr? Ne. Ta ženská by se ale kufr nikde nenechala, když toho má sladěný s oblečením. Hledejte no. Kufr. Našel jste někdo kufr? Kufr, neviděl jste někdo kufr? Ne. Jo, přemýšlejte nad tím. Otázka. Černý nechty. Podívej se na ní. No, dobře. Asi umřela udušením nebo zvratkama. Nedělej za sebe biblího, však jsi viděl noviny. Byl to jed. On už odešel? A, už je pryč, u něho to je časté. A nemohli byste mi aspoň říct, kde najdu nejbližší taxík? 2 uličky doprava. Něco tady zvoní. Haló? Dobrý den. Vidíte tu kameru naproti vás? Ano. Koukejte, kde se hýbe. Další kameru naproti na budově. Ano. Kouká se na vás. Víte, jak to dokážu? Protože já dokážu vše. Za chvíli pro vás dojde auto. Nasedněte do něho. A proč bych měl nasednout? Neptejte se, nebo to skončí hůř, než by mohlo. Takže řekněme to takhle. Já vidím vše a takisto vidím i vášho kamaráda Sherlocka Holmesa. Chci po vás, abyste ho špehoval. Dám vám za to peníze. Takový já nebudu. Na peníze nejsem. A když nejste, tak můžete hocikedy odejít, ale věřte tomu, že já vás stále sleduji. Hej, co tady děláš? Přemýšlím. Líp se mi přemýšlí, když ležím. Někdo by dal práci ti špehovat, ale já ji nepřijmu. A kdo ti to nabídl? Prej tvůj nejúhlavnější nepřítel. Těch mám hodně. Ale asi vím, koho myslí. No a vlastně, proč si to odmítl? Mohli jsme se vydělat. Ne, já nejsem na peníze. Dobře. Nevíš, co budem dělat dál? No, něco mě napadlo, počkej. Koukej, co jsem našel. To je ten kufr? Kde jsi ho našel? Hledal jsem, jelikož ten kufr musel zůstat u toho chlapa v autě, nebo prostě u toho, kdo ji unes, tak měl takových 5 minut na to zjistit a pak ho musel někde vyhodit. Protože proč by se ho nechával, když je to vrah? Takže jsem prošel všechny uličky 5 minut od místa činu a našel jsem ho v jednom z kontejneru. A co v něm je? No, pojď se podívat. Jsou tam prostě jenom její věci, ale jedna věc tam chybí. Tím pádem to musel vzít ten vrah. Její telefon. Ano, ale proč by se nechávala její telefon? Já myslím, že toho vraha odfotila a nechtěla, aby to někdo viděl. Je to možné. Musíme tomu přijít. No, hele, půjčíš mi tvůj mobil? Dobře.
koho mi tam chceš přidat? No, tady máš. Přidal jsem ti tam jenom číslo vraha, co jsem našel v tom kufru. Mohla bys mu zkusit zavolat. No, spíš mu napiš SMSku. Takže, napiš. Nevíš, co se stalo včera večer v ulici na Elm Road? Mám asi okno. Vykřičník. Dobře, je to tam napsaný a poslaný. Dobře, a teď jenom počkáme. Někdo zvoní. Jo, jediný, kdo by volal na číslo ze mobilu, je ten, kdo ji zabil, protože ten vrah spanikařil. Což znamená, že nezvedej to hlavně. Vím, kam musíme jít, pojď, dělej, rychle. Ty nemáš hlad? Ne, ale jestli něco chceš, tak si něco objednej. Tak tím pádem ne. Kam se to pořád díváš? Vidíš tamhle ten taxík? No, vidím. Tak před chvílí přijel, ale zastavil tu, jako kdyby měl někoho vyhodit, ale furt tu stojí. Nepřijde ti to divný? Tak trochu, no. Pojď rychle, dělej, ten taxík odjíždí. Jo, počkej na mě! Pojď doprava! No, dobře. Ztratili jsme ho. Ještě od policie? Jo, vítejte v Londýně. Kdyby jste něco potřeboval, tak se nás obraťte. Dobře. To stáří dělá svoje. Počkej. Co? Co vy chcete? Vypadá to, že tady něco hledají. Nepovídej. Hej, co vy chcete? Bylo mi jasné, že to bude taxikář. Někdo, kdo dokáže lovit v davu a posad mění. Ale myslím si, že budeš chtít, abych si k tobě sednul. Ale to já neudělám.
Co když zavolám policajty? Jsem si... Je mi jasný, že určitě nezavoláš policajty. A vlastně, proč bych měl chodit s váma dovnitř? No to, že mám se bránit. To bude zase nuda. A co když nepůjdu dál? Tak se nedozvíš, co jsem řekl těm lidem. Zahrajeme si hru. Jsou tu dvě pilulky. Jedna je s jedem a jedna je ta správná. Takže si mám vybrat. Ano. Tak co jste řekl tím lidem? Vyber si. Vyber si jednu. A co když si nevemu? Zastřelíš mě? Ano. Hned jsem poznal, že to není pravá zbraň. A chceš vědět, jaká je správná? Šeroku! Máš fanouška. Co? Co ti myslíš? Řekni mi jeho jméno. Moriarty. Jsou tu dvě pilulky. Jsou tu dvě pilulky. Máš fanouška. Co? Oho, řekni mi, kdo to je. Morianda. Prostě běž. Utíkej Foreste. Běžte. Rychle tady doprava. No, utíkej Foreste. Tripterpad. Jo, jak se leze na to? Co to má? Já lezu. Kili, rychle. Ne, doleva. Jo, sorry.